Varování. Toto video může způsobit infarkt nebo zástavu srdce. Proto by se žádný člověk s vadou srdce neměl na toto video dívat. Dobrý den, vítejte u prvního videa takového z LOLka, z takového gameplay. Já jsem si zapomněl nastavit ty. Topky. Jak vidíte, naprosto masakrálně to lamím. Řekl jsem si, že rovnou něco natočím a snad trošku to stumím. A zkusil bych někdy stream z tohoto. Zlka. Každopádně ty FPS, jak vidíte, tady nejsou moc hlavní, ale ku podivu logy nejsou vidět. Tak. Jo, jinak můj nick je z LOLka a hraju za toho. Momentálně za Ryze. A já tomu LOLku moc nerozumím, abych řekl naprosto masakrálně hustě pravdu. Sakra. Ach jo, já vidíte, jako já jsem zatím moc nehrál v této hře, jakože to. Ale už 3 smrťáky, což je masakr. A hraju na tu nejhorší grafiku, což bych si mohl taky zvednout. Tak, koupíme si, ale jestli budu potřebovat armor. Tak třeba tohle. Hej, mám peníze, tak si s ní armor utratím. Mám tadyhle heal a 30% attack speed. Tak jo. Takže já v LOLku ani nevím, jak si dávat chat. Zapne. Tak byste mi to mohli říct. Ještě. Prostě já LOLku naprosto neumím. Prostě. Zkráceně řečeno. Takže já rád si občas večer sednu k LOLku. Zapařím. Jinak do tu jsem chvilku hrál, jenže to bych vylamil strašně. Nem říkám strašně moc. Tak. Tak. No, zabijeme minions. A který se shodou okolností jmenují stejně jako tom a já. Oni mají to, té bot nějaký. Pič. Volám. Nebudu mluvit prostě. Výborně, tak si přidáme třeba toto. Tak. No. A, super. Konečně něco, co jsem nevylamil. To prčit, tohle to nedopadne dobře, tohle nedopadne dobře. Pomoc, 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 pomoc. Pomoc, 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 prosím, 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 prosím. Bože. Bože, za co, pane bože. Za co, bože, za co, za co, pane bože, za co? Ne, došlo pití. Fu. Fu. A, když už jsem to, tak se koupil nějaký, pokud budu potřebovat. Kolik má hit a tak damage ještě nemám.
To by se mi spíš hodilo něco jiného. To je attack speed a chce attack damage. Možná mana, no. Nebylo tohleto, no to si aspoň potřebuje toto aspoň. Aspoň to. Executed. No. A to nevypadá dobře. Ale musím vám říct, že ten tým, který bojuje se mnou, tak má totální smůlu. Na takovou lamu, jako jsem já, volku. Tak. No tak. Pokud budete chtít ještě nějaký videa z luka, tak určitě klidně natočím. Jinak kámoš mi říkal dneska, jestli bych nechtěl natočit louko. Ono ještě ani neví. Kde, na jakém kanále točím. Takže mě moc videa z louka nebaví. Koukám se, občas se kouknu na League of Vedryho, samozřejmě. Jeden z prvních let's playerů, jo. Velký kamarád pana Krafáka. To konečně taky přišel k rozumu, že už lidi baví let's play z Minecraftu, akorát od Minecraft boxu a od Krafáka, jinak nic. Takže mě, aspoň já to tak cítím, že prostě nikdo jiný takhle točí Minecraft neumí jako Krafák, Minecraft box. A Pedro. Tady. Ahoj, blbečku. Jak se máme? Ani těm bojovníkám, nebo šampionům moc nerozumím. Když se dá říct, jak dlouho už hrál louko. Chvilku, dá se to tak říct. Proti jiným. Bože, proti jiným vlastně to hrajou dlouho. 3 měsíce. Já vůbec nevím. Jestli 3 měsíce hrajou jako. Myslím, že od června teď. Takže oproti jiným to hrajou vážně chvilku. Proti Vedrymu Kunkimu to hrajou opravdu chvilku. Se tohleto healed. To je pro omery. A tributy power. Třeba tohleto. Vy si říkáte, co to kupuje za kraviny. Já vám fakt říkám, že to ani neumím dát. Zapnout chat, prosím vás. Teď jsem ještě nikoho nezabil a mě zabili 5 kart. Takže další důkaz, že jsem mám. Jako, on je teď pohodový večer, je skoro 8. Minecraftiáci už pomalu se chystají do hajan. Bože, zase, jako kdybych teď nikdy nehrál Minecraft. No, ale rád si dělám prdel z těch malých dětí, co hrajou Minecraft, jako dneska. Školní jídelně jsem říkal, ty tolik dětí, tolik lidí, co hraje Minecraft, je tady hotový Minecon. Nebo Craftcon, co jmenuje teď. Byl jsem na 4Games, což se vám myslím, že zapomněl říct, že to 2 měsíce, nevím kolik zpátky, ale byl jsem tam, bylo to tam opravdu super, musím to říct.
musím to přiznat, bylo to tam opravdu super, nelitoval jsem. A na modelu by taky to byl sakr. A já potřebuju. Co to je? No. Chtěl bych občas streamnout z lolka teda. Nevím, jestli jsem to říkal. Ne. Ach jo. To je sranda tu hrát s těma Polákama. Tak. No. Šampiony mám konkrétně tři. Fakt já velko moc nehraju, mě to fakt lamy. Mám tam Garena, tu už nevím, nějakou učížnici a tohle. Takhle teď. To. Nepracuju. Tak pojď. Umři. Umři. Když tak laskavý, když umřeš. To jsem si opět pěkně dal. To se odal k večeři. Dobře, dáváme. A teď už ne. Teď už ne, teď už ne. Fuck. Bože. Proč? Proč já musím být? Tak. No. Diskriminovan. A hlavně, když se koukněte. Hlavně, koukněte, kladlavám. Kouknete. Tak. To je. No, co to je? Chat, co zapnout. Jak se zapíná chat? Můžete mi někdo říct, jak se zapíná sakra chat? Chat. A to, jak se řekne, jak se zapne chat. To je akorát chat history. A prostě chat. Nikde není. Vidíte? Proto to nevím. Nikdo mi to nikdy neřekl a jsem strašná lama. A teď 10 FPS, děkuji ti bože za tolik FPS. No nic, já to už asi ukončím, takže já doufám, že se vám tento gameplay na League of Legends líbil. Pokud ano, dejte like. Bože, dejte like, popřípadě nějak, napište nějaký ten komentík, nebo se koukněte na Facebook nebo web, který máte v popisku videa, dejte odběr, budu za to opravdu moc rád. A to ty odkazy máte v popisku videa a na shledanou.